Takže vás tady vítám u nového videa ze série Ukázky z her a dneska si ukážeme hru s názvem Dirt 3. Ano, už tam není předtím Dirt 3 Colin McRae a to proto, že já nevím proč, prostě tam už není Colin McRae a jmenuje se to jenom Dirt 3. Možná si pamatujete, že už jsem dělal ukázku, myslím, že dokonce dva party na Dirt 2 a docela si myslím, že to mělo dobrý ohlas, tak jsem se rozhodl natočit i trojku. Trojku jsem chtěl natočit už i dřív, ale natáčím ji až teďko, protože mi to dřív nějak vůbec nejelo, vůbec se mi to nechtělo ukládat a tak dál. A teďko prostě už to jede, takže jsem si řekl, že to prostě natočím a že to bude úplně super. Tak, my se tady teda popíšeme takový základní aspekty a prvky té hry a ukážeme si pár závodů a možná i novou věc, která přibyla tady do těch dirtů od minulých dirtů, ale to až potom, takže já si myslím, že se teďko můžeme vrhnout na třeba na rallyčko, proč ne, single race si dáme. Dáme si rally, tady vidíte, že máme na výběr ze docela dost lokací, já si dám asi Kenyu, protože to vypadá tak docela zajímavě. A trať si dáme, tady vůbec není ani mapa té tratě, takže vůbec nevím, jako, jaká trať to je, ani v obrázek tu není jenom název, jako název mi to asi moc neřekne, takže si dáme třeba Taita Hills a Vehicle Class, budu B, proč ne, a dáme si večer, to bude hezčí. Tak, a tady hned můžete vidět taky další změnu, a tou je to, že tady nemáte vůbec žádný peníze. Tady máte na výběr pouze z různých, jakoby, nevím jak to říct, jakoby společností nebo něco takového, prostě auta, s kterými můžete jezdit, tady máte prostě na výběr a odemykají se vám postupně tím, že získáváte nový levely a vyhráváte závody. A to znamená, že vy si tady nemůžete nakupovat vlastní auta, nemůžete si je upravovat, nemůžete si je barvit, polepovat, nemůžete s nima dělat absolutně nic, jenom si tady můžete vybrat vlastní, teda vlastně auto, s kterým chcete jet a to je úplně všechno. Takže já si dám třeba, jinak tady ještě se na to auto můžete kouknout, když dáte F1, ale to vám toho asi taky moc neřekne. Každopádně mě teda hodně mrzí, že tady není žádná možnost kustomizace toho auta. Tak, já si teda vemu třeba, třeba tohle to vypadá docela silně. No, silně, jako prostě, že má víc koní. Tak, barvu si dáme tuhle. Tak. A už se vám to načítá, ano, single race. Jo, docela pěkný polep jsme vybrali, ty. Audinka, jo, pěkná. Tak to jsem zvědavý, jak mi teda půjde, protože já to natáčím teďko, zároveň vlastně mluvím a přitom to natáčím, takže to nenatáčím jakoby ten zvuk až potom, ale prostě to hraju a přitom do toho kecám. Není to až potom, tak. Dobrý, tohle přeskočíme. Grafika si můžete všimnout, že je opravdu úplně jakože opravdu nádherná. A na to, že je opravdu tak pěkná ta grafika, mi to jede opravdu taky pěkně, jako optimalizace opravdu taky hodně dobrá. Mám to myslím, že taky na vysoký detaily a jede mi teď na 68 fps a nahrávání na 30, takže to je opravdu úplně super. No a my už pojedeme! Tyhle, 80 fps, no to je jakože hodně luxus, mi teda teďko. Tak. No. Jedna, jeden, tak. Ježíš, to jsem zase vybral takovou blbost, ona nám toto teďko celou cestu bude kecat. No, snad to nějak přežijeme do prdela, tak teď jsem to zase posral. Já to vrátím. A začnu se na to trošku víc soustředit, začínám přemýšlet o tom, že by fakt bylo lepší, kdybych to komentoval až potom. Tak. Tady vyberu tuhle zatáčku a pak už začnu kecat o tom, o čem jsem chtěl kecat. Dobrý. Dobrý. No tak. Jak si teda můžete všimnout teďko, tak já mám vypnutý všechny HUDčka, jako jsou například tachometr a ukazatel toho, kolikátý jste a tak dále. A je to proto, že prostě mně se to bez toho líbí víc. Je to opravdu takový reálnější a tohle, tenhle ten pohled s těma všema vyblýma HUDčkama mi přijde opravdu takovej hodně pěkný a strašně se mi to líbí. Je to opravdu taky hodně reálný, jinak teda, když si dám tady ten pohled, tak jako taky to není špatný, ten pohled za autem, ale prostě daleko více mi líbí, když to mám přímo v tom kokpitu a můžu se koukat tady na ty budíky a různě, tak prostě je to úplně, kvůli něčemu jiným, než za tím autem.
ale grafika jako opravdu musím uznat, že je opravdu hodně pěkná. Je to hra z roku 2011, myslím, že z května 2011, takže už je, no, skoro dva roky to budou, co vyšla, a je to teda opravdu docela dobrá hra. Nevím, jestli lepší než Dirt 2, ale jako taky je hodně dobrá. Rozhodně bych řekl, že je lepší než třeba Dirt Showdown, který mě teda jako zrovna moc nezaujal. Tady to mi přijde opravdu takový ještě docela dobrý. Z Showdownu už potom udělali prostě Flatouty, skoro. Teda Flatouty jsou jako mnohem lepší, jo, ale prostě Showdowny udělali ve stylu Derby, Demolice, všechno zničit a tak dále. Tak, my už tady doháníme toho před náma, což je docela dobrý na to, že do toho kecám a ještě přitom řídím, že ještě stíhám tady předjíždět. Dobře, tak už nás zase předjel, ale jsme druhý a to si myslím, že je docela dobrý na to, že jsem do toho ještě kecal jako buzerant. No, o dvě vteřiny, no. Dobrý, tak to bychom měli takový první ukázkový závod a to si myslím, že by pro tu ukázku toho relíčka mohlo stačit. Potom tady samozřejmě ještě máme na výběr další závody, jako třeba je Trailblazer, potom Land Rush a Rallycross a ještě něco. Jo, a tady je Gymkhana, jak už můžete vidět, a to je úplně nová věc v Dirtech trojkách oproti ale to je jedno. Potom tady máme ještě Head to Head, což znamená, že jedeme na takovej trati, která se všude proplítá různě a jedou tam dva hráči, což je asi logický, proto se to jmenuje Head to Head. No a to je asi, jo, to jsou všechny disciplíny, co tady jsou. Já si myslím, že toho je teda docela dost a je toho docela dost. No a my si teď ukážeme tu Gymkhanu, abych tady ukázal taky ten nový aspekt, a to je přímo tady. Tady parking lot, ano, zatím nic jiného tady budem činno nemám, ono to možná nic jiného není. Tak, tady máme teda už na výběr z různých aut na Gymkhanu. Tady můžete vidět Kenovo blokovo Ford Fiesta, který je opravdu úplně nádherný. Takže se na něj podíváme. Oh. Ken Block's Ford Fiesta Gymkhana is a sight to behold. Built by Altsberg specifically for Gymkhana. It's a lightweight, maneuverable little car with massive performance. Jo, tyhle, prima úplně luxusní výkon, strašně. Tak já to vidím na to, že Kena Blocka necháme stranu a vezmeme si třeba tohle, to vypadá pěkně, Subaru Impreza. Hunigena, ten se mi líbí, jo. Tak, už se nám to pomalu načítá. No a musím se přiznat, že v Gymkhaně nejsem opravdu vůbec dobrý. Nevím, jak to někomu může opravdu jít tak luxusně, že prostě všechno dá úplně na první pokus a všechno se mu povede. Já, jak máte v single playeru ty disciplíny různý na tu Gymkhanu, tak většinu z toho mám tak bronzovou medaili, někdy ani to ne, a vůbec nechápu prostě, jak to někdo může dávat, protože tohle je opravdu tak těžký, že absolutně nechápu, jak se to dá dát. Tak, tady to, ten první skok, ten zvládnu v pohodě, jo, prostě tady, takže jump. Tak, ještě takhle driftovat, jako bych taky docela zvládnul, jo, ale potom třeba tady okolo toho to nějak jakože prodriftovat, to už jakože moc nedávám. Jinak teda tady to je v free mod, kde si vlastně můžete jezdit úplně jak chcete. Nejste tady omezovaný žádným časovým limitem nebo něčím podobným. Je to opravdu jenom tak jakože pro zábavu tohle. Takže to není vůbec prostě žádný závod na čas nebo nic takového. Jo, ale prostě já když tady třeba se pokusím obdriftovat tady tu žíci od toho bagru, tak mi to absolutně nejde. Teďko zrovna docela, jo, se úplně divím. Už jsem to zakřik, to říkám. Je to opravdu teda těžký, co jsem to zkoušel ještě v těch Dirtech Showdownech, tak mi to tam šlo opravdu docela líp, ta Gymkhana. Nevím, jestli to je tím, že to třeba nějak poupravili tu fyziku, nebo to chování těch aut, ale do prdel. Ale tam se mi to zdálo opravdu takový jednodušší, ta Gymkhana. To tady myslím, že mám ještě zapnutý všechny asistence a všechny... Počkej, já se ještě kouknu, jak to tady mám nastavený. Controls? Ne, počkat. Controls... Automat... Ne, tak tady to nebude. To je jedno, kašlu na to, prostě... Tady můžete jenom tak různě
jezdit absolutně úplně jak chcete. Teď jsem to zase poslal, takže dám pohled za autem, protože už máme roztříštěný přední sklo. No a je to dobrý třeba, když máte dlouhou chvíli, nebo jo, když prostě máte chvilku, nevíte co dělat, tak si dáte gymkánu a spadnete na střechu a ono vás to hodí zpátky. Jinak takhle si můžete různě rozlížet ještě, sakra to nechci. Tak, no, už to mám pěkně roztřískaný a to si myslím, že by pro demonstraci mohlo stačit, než to auto roztřískám ještě víc, takže na to kašlem a jdeme zpátky do meníčka. Jo, super, ujeli jsme 1,9 km, to je teda jako docela dost, to jsem čekal, že to bylo trošku míň, ale to je jedno. Tak, já doufám, že jsem tady v té ukázce teda popsal takový základní aspekty tyhle z té hry, že jsem to úplně nějak nevychujoval, i když si myslím, že docela jo, protože jsem měl asi napřed natočit ten závod a až potom to dokumentovat, protože teď jsem se na to nemohl nějak extrémně soustředit, když jsem musel se soustředit na to, co kecám, ještě zároveň na to, jak jezdím. A asi je pravda, že chlapi nezvládnou dělat dvě věci najednou. No ale to je jedno, já už se tady teda sám loučím, doufám, že se vám tahle ukázka líbila, pokud ano, určitě nezapomeňte dát like a tak dále. No a já se na vás budu těšit zase u dalších videí a zatím čus, bambus.